Lao Tao Te Ching. 21. Velká ctnost ve svém projevu zcela a výhradně sleduje Tao. Tao, co do své povahy, je neurčitelné a nepostižitelné. Nepostižitelné a neurčitelné, v němž spočívají všechny tvary. Neurčitelné a nepostižitelné, v němž spočívají všechny věci. Temné a neproniknutelné, v němž spočívá jádro veškernosti. Toto jádro, toť naprostá pravost, v němž spočívá plnost spolehnutí. Od pradávna do dnes jeho jméno nepomíjí, aby dozíralo na zrod všech věcí. Odkud vím, že takový je zrod všech věcí? Právě skrze toto. 22. Co je neúplné, dojde úplnosti. Co je křivé, bude narovnáno. Co je vyhloubené, bude naplněno. Co je vetché, bude obnoveno. Kdo žádá málo, obdrží mnoho. Kdo žádá mnoho, sejde na cestí. To je, proč moudrý se upíná na jedno a stává se příkladem světa. Nevystavuje se na odiv a proto září. Nepokládá se za dokonalého a proto je slaven. Neprosazuje se a proto dochází uznání. Nevyvyšuje se a proto vyniká. Nebojuje a nesoupeří a proto není na světě nikdo, kdo by se odvážil s ním měřit. Jestliže staří říkali, co je neúplné, dojde úplnosti. Co pak to byla jen prázdná slova? V pravdě, dovršujíce úplnost, vracíme se k prazákladu. 23. Být úsporný ve slovech odpovídá přírodě. Prudký vychr netrvá po celé ráno, prudký déšť netrvá po celý den. Kdo způsobuje tyto věci? Nebe a země. Když ani nebe a země se nemohou projevovat bez přestání, očméně pak člověk. Proto ten, kdo své počínání spojuje s Tao, obsahuje Tao, stotožňuje se s Tao. Kdo své počínání spojuje s ctností, stotožňuje se s ctností. Kdo své počínání spojuje s újmou, stotožňuje se s újmou. Kdo je stotožněn s Tao, toho i Tao přijímá se zalíbením. Kdo je stotožněn s ctností, toho i ctnost přijímá se zalíbením. Kdo je stotožněn s újmou, toho i újma přijímá se zalíbením. Tam, kde chybí důvěra, povstává nedůvěra. 24. Kdo vystupuje na špičky, nemůže pevně stát. Kdo kráčí strojeně, nemůže dlouho jít. Kdo se vystavuje na odiv, nemůže zářit. Kdo se pokládá za dokonalého, nemůže být oslavován. Kdo se prosazuje, nemůže být uznáván. Kdo se vyvyšuje, nemůže vynikat. Pro Tao je jako výkal a odpadky, jež v každém budí odpor a hnus. Proto ten, kdo obsahuje Tao, u toho neprodlévá. 25. Existuje cosi mlžné a beztvaré a přece hotové a dovršené. Povstalo před nebem a zemí. Je tak tiché. Tak pusté. Stojí samo a nemění se. Proniká vše v úkol a nic je neohrožuje. Může se pokládat za matku veškerenstva. Jeho jméno neznám, označuji je jako Tao. Donucen dát mu jméno, nazývám je svrchované. Svrchované, toť unikající. Unikající, toť vzdalující se. Vzdalující se, toť vracející se. Proto Tao je svrchované, nebe je svrchované, země je svrchovaná, i královské důstojenství je svrchované. V okrsku zemském jsou čtyři svrchovanosti a královské důstojenství zaujímá jednu z nich. Člověk se řídí podle země, země se řídí podle nebe, nebe se řídí podle Tao, Tao se řídí podle sebe. 26. Těžké je základem lehkého, klid je vládcem nepokoje. Proto moudrý kráčí po celý den, aniž opouští tíži břemene. I při pohledu na nejkrásnější nádheru se trvává v klidu nad vše povznesen. Jak je pak možné, aby vládce deseti tisíc vozů svým chováním znevažoval říši. Znevažováním pozbýváme základu, nepokojem pozbýváme vlády. 27. Kdo dobře chodí, nezanechává stop. Kdo dobře mluví, nedopouští se chyb. Kdo dobře počítá, nepoužívá počítadla. Kdo dobře zavírá, nepotřebuje závor ani klíčů, a co zavře, nikdo neotevře. Kdo dobře svazuje, nepotřebuje provazů ani uzlů, a co sváže, nikdo nerozváže. To je, proč moudrý Vždy dobrotivě pomáhá lidem a nikoho nezavrhuje. Vždy dobrotivě pomáhá tvorům a nikoho neodmítá. Tomu se říká skrytá osvícenost. Proto ten, kdo koná dobro, je nedobrému učitelem. Ten, kdo nekoná dobro, je dobrému ceným materiálem. Nemít v úctě, co je pro nás učitelem, nemít v lásce, co je pro nás ceným materiálem, vede, i přes všechnu chytrost, k velkým omylům. Tomu se říká potřebnost prozíravosti. 28. Kdo ví, co je v něm mužného, a má na paměti, co je v něm ženského, stává se hlubokým řečištěm světa. Kdo je hlubokým řečištěm světa, neopouští stále působící ctnost a může se vrátit do stavu novorozeného děcka. Kdo ví, co je v něm jasného a má na zřeteli, co je v něm temného, stává se vzorným příkladem světa. Kdo je vzorným příkladem světa, neodchyluje se od stále působící ctnosti a může se vrátit do stavu vrcholného nebytí. Kdo ví, co je v něm úctyhodného a má na zřeteli, co je v něm zahanbujícího, stává se širokým údolím světa. Kdo je širokým údolím světa, má dostatek stále působící ctnosti a může se vrátit do stavu původní jednoduchosti. Rozptylováním jednoduchosti povstávají nádoby k užitku. Používány moudrými slouží jako nástroje vlády a zprávy. Pak svrchovaný řád zůstává nerozdělen a neporušen. 29 kdokoliv se chce zmocnit světa a zacházet s ním, ten, jak jsem viděl, stroskotá. Neboť svět je posvátná nádoba, s kterou nelze zacházet. Kdokoliv s ní chce zacházet, zničí ji. Kdokoliv si ji chce přivlastnit, ztratí ji. Mezi bytostmi některé vedou, jiné následují. Dech některých vane jemně, jiných prudce. Některé jsou silné, jiné slabé. Některé se dovršují, jiné uvadají. To je, proč moudrý odmítá vše, co je přehnané, co je výstřední, co je přes míru. 30. Ten, kdo v radách pozemskému vládci uplatňuje Tao, nezastrašuje svět řinčením zbraní. Takové počínání přináší odvetu. Kde tábořilo početné vojsko, Zarůstá země hložím a bodláčím. Kudy táhla mocná armáda, vždy přicházejí hladová léta. Dobrý se spokojuje dosažením výsledku, toť vše, a neodvažuje se uplatňovat dále násilí. Dosáhlý výsledku nebude se chvástat, nebude se vynášet, nebude se spupně chovat, neboť došel výsledku, protože nemohl jinak. Výsledku se nesmí dosahovat násilím. Neboť co je příliš silné, počne upadat a chátrat a to je proti Tao. Co je proti Tao, předčasně zaniká.